Krásný den, milé dospělé děti, alkoholiků nebo z jinak dysfunkčních rodin. A i vám všem, kteří sledujete tento YouTube kanál a videa zaměřená právě na téma dospělých dětí, a tak nějak na všechno, co se jich týká. Dneska mám jedno hodně důležité téma, ne že by ta ostatní byla méně, ale tohle je takové jako propojující i s tématem vlastně profesí a, a volby nějakého povolání. Takže dnešní téma bude zaměřené na dospělé děti, které se rozhodly svůj život vlastně zasvětit a věnovat nejenom kolikrát v tom osobním slova smyslu v té osobní rovině, v rámci třeba svých vlastních rodin nebo i těch původních biologických, ale i v rámci pracovní sféry, teda tak se rozhodly zasvětit život vlastně druhým, zasvětit život lidem. Řeč bude o pomáhajících profesích, což je vlastně povolání nebo spíše tak jako poslání. A kam teda patří i ta profese má, to znamená psychologa, krizového interventa, kouče a terapeuta. A já jsem toto video tak jako nazvala: jestli je to vlastně vhodná volba pro dospělé děti, které pochází z nepříznivých podmínek. Nebo jestli je to právě cesta do pekla na základě těch zkušeností, které zažily a nějak je formovali. A když vlastně uvážíme nebo vezmeme v potas všechny ty těžkosti, ten batoh plný cihel, které si dospělé děti táhnou v rámci toho života a to se samozřejmě propisuje na jejich vztah k sobě, k vnějšímu světu, do vztahu s druhými, na jejich zdraví to má vliv a podobně. A nebo jestli dospělé děti tady podléhají nějakému jako tlaku, tlaku okolí, ať už teda z rodiny, tlak teda rodičů, širší rodiny, a nebo i společenskému tlaku a, a volí si vlastně něco, kde zase mohou být nějakým způsobem užitečné, nebo i kolikrát tedy využívané. A tak podíváme se na to, jak to dneska je. A opět budu teda čerpat nejenom ze svého životního příběhu, ale také z mnoha, mnoha desítek a stovek příběhů mých klientů v soukromé psychologické terapeutické praxi. To, že práce s lidmi je, je nesmírně těžká, komplexní, náročná a vyžaduje vlastně od každého člověka, který se rozhodne jít touto cestou se neustále jako vyvíjet, rozvíjet a, a učit, tak o tom žádná. Jo, já vlastně jako i v rámci tohoto videa přemýšlím, v jaké práci by jako člověk se úplně vyhnul kontaktu s druhými, ať už jde o nadřízené, podřízené kolegy, kolegyně, spolupracovníky, anebo právě klienty, zákazníky, pacienty. A jako pár napadá, může to být opravdu někdo, kdo pracuje čistě ve skladu, na nějaké jako samostatné směně, nebo možná nějaká laboratorní práce a tak dále. Nicméně jako úplně se vyhnout kontaktu vlastně s druhými ne nedá nebo uh, nelze. Každopádně pomáhající profese jsou charakteristické tedy tím, že uh, ta osoba vlastně je tam především pro ty druhé uh, v nějakém uh, ohledu, v nějakém slova smyslu. A cílem je tedy pomoci nebo nějakým způsobem prospět druhým lidem. A Vlastně člověk, který takto volí, tak by měl mít a většinou i má nějaké určité předpoklady, vlastnosti, rysy, jako je třeba altruistický, to znamená vlastně nesobecký přístup. Je to opak nějakého egocentrického, egoistického, můžeme říct, sobeckého přístupu. Většinou bývá hodně empatický, to znamená snaží se vcítit, snaží se porozumět druhým, pochopit je. A většinou je to člověk, který se nějakým způsobem snaží nebo nebo chce, nebo umí dobře komunikovat s druhými lidmi. A nebo vlastně to, to by jako úplně vylučovalo třeba lidi, kteří se tak až moc tak jako necítí v té komunikační rovině silní. Ale i ti vlastně v tom mají nějakou svoji vnitřní motivaci, prospět pomoci, podpořit a tak dále. Samozřejmě často teda i u mých klientů souvisí tato otázka třeba i s otázkami víry. Jo, to znamená, že i vlastně, když je ten člověk věřící, tak k tomu má zase jiný vlastně vztah a jiný rámec, jiný předpoklad pro tuto tu volbu. Pomáhající profese nejsou pro každého, a samozřejmě i v rámci těch pomáhajících profesí najdeme lidi, kteří svoje, své povolání, svou práci nedělají dobře, nedělají ji upřímně, nedělají ji jako dostatečně a tak dále. A vlastně to okolí si všímá, takže kolikrát to vlastně odráží třeba i tu službu jako takovou. Můžeme vzít třeba profesi lékaře. A jo, tak tam vlastně kolem toho je spousta jak stereotypů, tak vlastně i takových jako opakujících se jako negativních teda stížností, a že vlastně lékaři nedostatečně komunikují a nebývají úplně příjemní a, a jsou přetížení a tak dále. A zároveň a je pravda, že i ta pomáhající profese hodně člověka mění. Jo? Hodně jako na začátku vlastně je tam jiný vstup, než potom ten čas, jak nás vlastně zpracovává, a, a, je možný, že prostě člověk nastoupí se, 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 skvělými vlastně ideemi, nadšený a, a, tak dále a za pár let, možná i měsíců, a je z něj člověk, který třeba není už úplně příjemný, milý, může být uzavřenější a tak dále. Jo, to znamená, že je mnoho vlastně důvodů, proč lidé volí pomáhající profesi a je mnoho důvodů, proč jí dělají dobře a je mnoho důvodů, proč třeba jí úplně dobře nedělají. To se ostatně týká vlastně všech jako zaměstnání. Mnoho mých klientů, mnoho dospělých dětí, se kterými já pracuji, tak vlastně kolikrát dělají práci, která je s lidmi a není ani finančně příliš dobře ohodnocená. Spíš bych řekla, že je podceněná, podhodnocená, nedoceněná finančně. A často vlastně si tak jako postěžují nebo si postesknou i na tou samotnou náplní té práce, že už to třeba pro ně není tak naplňující, uspokojující a tak dále. Nebo přišly o nějaké iluze, představy, přání, naděje, cíle, se kterými vlastně do toho vstupovaly. Mám tam hodně vlastně zdravotních sester nebo bratrů, lékařů, lékařek, kolegů, terapeutů, psychologů, krizových interventů, interventek a také uh, vlastně lidí a pracovníků z, ze školního prostředí, to znamená uh, učitele, učitelky, uh, ředitele vlastně různých škol nebo institucí nebo nějakých uh, organizací a tak dále. A uh, u těch dospělých dětí konkrétně vlastně se v rámci těch pomáhajících profesí může vyskytnout nebo prohloubit některý tady z těchto vlastně rysů nebo problémů může se objevit nebo posílit komplex nebo syndrom záchranáře, pomocníka. Jo, to znamená, že ten člověk opravdu má tendence se sebe obětovat pro ty druhé, kolikrát bohužel bez, bez nějakého jako efektu kýženého, bez bez nějakého jako dobrého výsledku. A ještě tím ztrácí sebe a svou vlastní identitu. To je příbuzné i s tématem spoluzávislosti, Uh, to už jsem tady ve videích uh, vlastně zmiňovala mockrát. Mám o tom článek uh, na blogu, na svých stránkách zářivé nitro.cz, mnoho příspěvků na sociálních sítích, na Facebooku, uh, na Instagramu a tak dále. Uh, dále teda uh, to sebevědomí, které je buď nízké, žádné, uh, tak uh, nebo špatné, prostě uh, vratké, chabe, tak se může ještě snížit. Jo? Uh, může se obět pocit méněcenosti, při nějakém třeba srovnávání s kolegy, nebo uh, když vlastně ta společnost klade ty nároky, jak by měl třeba takový lékař nebo takový psycholog vlastně vypadat, jak by se měl chovat, jak by neměl. Jo, tak já vezmu vlastně jako příklad tu svoji profesi, že psycholog uh, si přece umí se všem poradit. Nemá nikdy blbou náladu, není, není naštvaný, slušně řečeno, e, neříká sprostá slova, e, nemá bolesti psychické, fyzické, nemá psychická onemocnění. Jo, nehádá se s lidmi, umí si vždycky perfektně stanovit hranice za všech okolností, nepodléhá stresu a tak dále a tak dále. Jo, tak to jsou takové jako kliše, stereotypy, které ale pro ty lidi, kteří pracují v té profesi, která je těžká, jo, tak může to být vlastně zraňující, může to být jako velmi velký stresor, a kdy se nedaří tomu člověku, třeba jo, učitelská profese, učitel má jít příkladem, vlastně nikdy nesmí vlastně udělat chybu, selhat a tak dále, jo, tak může to vést opravdu k velmi negativním jako dopadům, důsledkům, kdy ten člověk se cítí špatně, nevěří si, pochybuje i o té volbě, jestli vlastně on je na to ten pravý, jestli si vybral správně a tak dále. To posiluje nějaký pocit jako nepřijetí toho, že nikam nezapadá, nebo i dokonce odmítnutí, nedocenění. A, jo, a, a to samozřejmě, to všechno se spoustou dalších ještě jako rysů posílí a, nebo může přímo vést k vyhoření, k syndromu vyhoření, burnout. out. Jo, to znamená, že ten člověk se opravdu, a, když to jako hodně ze stručním, sesype, zbourá do sebe vlastně psychicky, fyzicky, emočně a, a hodně potom a, je náročné a trvá dlouho, než se ten člověk nějak zase jako zastabilizuje. A pro spoustu lidí je to i klíčový moment, kdy třeba tu práci, tu svoji vlastně kariéru nebo tu oblast, kterou vystudovali, věnovali se jí roky, desítky let, tak jí vzdají nebo ji opustí nebo ji uh, změní. Ten nejlepší výsledek je změna. Jo? Z těch všech, co jsem tady zmiňovala, některé lidi to opravdu posílí a, a nakopne je to v uvozovkách v tom pozitivním slova smyslu, ale mám uh, řadu klientů, které opravdu to vyhoření velmi jako um, paralizovalo a, a vlastně tak nějak se v tom hodně dlouho jako točili a, a topili a neviděli vlastně to, to dobré východisko, tu cestu ven. Dneska mám teda pár tipů, aby toto video zase nebylo a, úplně dlouhé, protože i toto je téma, o kterém a, bych jako tady mohla mluvit a, několik hodin. A tak já vlastně vypíchnu šest takových klíčových, na základě kterých pracuji samozřejmě i potom s klienty a také se jim snažím samozřejmě řídit já, abych svou práci a profesi mohla vykonávat vlastně co nejlépe mohu, co nejlépe umím a, a dělat to svoje maximum, ale zároveň tam mít ten ten balans, jo, toto vyrovnání mezi, mezi tady tou náročnou profesí a osobním životem a svou vlastní identitou a svoji jako energii životní, kterou máme všichni tak nějak omezené množství, Jo, tak jak s tím vlastně nějak pracovat a pokud vy jste teď ve fázi, kdy se třeba rozhodujete a volíte ohledně své budoucnosti a vlastně nezáleží na tom, kolik vám přímo je, ale je to teda velké nějaké rozhodnutí, určitý jako závazek, což hodně mých klientů takhle vnímá. Jo? A to může být i ta past za pár let, že tak jsem se přeci zavázal, zavázala k tomu, že tohle to budu dělat. Jo, už jednou jsem se tak rozhodlo, rozhodla, už jsem si zaplatila studia, už jsem udělala zkoušky, jo, nebo už jsem vlastně to všem řekl, že že teda ze mě bude eh, policista, právník a tak dále, jo. A ještě chci tady zmínit, že není jako žádná profese, dělající vlastně s lidmi, nebo, nebo uh, nějaká, jako kde se vyžaduje každodenní kontakt a komunikace s lidmi, kteří také nebývají zdaleka vždy příjemní, uh, slušní, spokojení a tak dále. Tak není to o tom, že jako právník je výš než prodavačka, jo, která v obchodě vlastně obsluhuje desítky, stovky lidí prostě denně a, a nejde to takhle jako srovnat, jo. Ty principy toho vyhoření a, můžou být naprosto jako ve všech profesích, od lékaře po a, zámečníka přes a, jo, prodavače, prodavačku a tak dále. Tak a, protože hodně dospělých dětí má tak jako představu, že kdybych šel na ty práva, tak by to bylo jiný, protože by mě třeba lidi víc brali a to by mě jako zachránilo. To by mi pomohlo. Ale jako vlastně u všech témat, tak ani ta volba profese není, není v tom jiná. A vždycky vlastně říkám, že záleží jako na osobnosti člověka, na tom, proč jsme tu volbu učinili. Jo? Z nějakého důvodu prostě jsme se rozhodli tak, jak jsme se rozhodli v tu chvíli. A je dobré pracovat se svou motivací, být k sobě jako upřímný, autentický. Jo? Takže pokud teď stojíte před nějakou volbou, profese, nebo pokud už jste si vybrali, ale pochybujete, pokud už jste si vybrali a skoro jako litujete, nebo už máte nakročíno k nějaké změně, ale třeba váháte, tápáte, tápete, a nebo je pro vás samotný přechod uh, těžký, náročný, stresující, což samozřejmě je, jo, to je jako přirozenost tak v tom cítit. Není to jako, že uh, lusknutím prstů se všechno jako srovná, ta změna jako není lehká. A s postupujícím věkem je to samozřejmě uh, čím dál tím uh, těžší a náročnější v mnoha, v mnoha ohledech, mimo jiné daných i společností, tak... Uh, Jo, nebo i pokud vlastně máte někomu třeba poradit a, a nevíte, jo? nebo pokud teda jste se svojí prací spokojení, ale na něco jste zrovna narazili, tak nebo potřebujete dostat ten work-life balance, jo? takový ten populární termín více do svého života, tak tady ty typy vám mohou pomoci, mohou vám prospět, mohou vám pomoci něco lépe přenastavit, zorganizovat, přeorientovat se třeba už jenom jako myšlenkově nebo pocitově jinak. První takový typ uh, bod je, první já, tak jsem to nazvala, první já. A nemyslím tím já jako sebe, jako Pavlínu, ale první já, jako kdokoliv, kdo posloucháte, vnímáte, tak si to aplikujte na sebe. Jo? Proč byste měli být vy pro sebe na prvním místě vždycky? A zvláště při pomáhajících profesích. Tady se vždycky používá metoda letadla, já ji tam ráda dávám. Vlastně už jsem ji tady určitě ve videích taky párkrát zmínila, kdo si první nasazuje kyslíkovou masku v letadle, když začne nějak prudce klesat nebo hrozí turbulence. Jo, tak máte tam staré lidi, máte tam uh, maminky nebo tatínky od dětí, malé děti, mladé lidi a tak dále. Tak když se představíte, že jste rodič třeba, jo, máma, táta a máte tam uh, postarší rodiče, máte tam kamarády, máte tam malé děti, tak uh, komu prvnímu nasadíte tu masku a proč? Jo, zkuste si to tak jenom představit a zamyslet se nad tím. Možná mnozí už toto znáte nebo tušíte odpověď, ale ta odpověď... Uh, Zároveň spoustě mým klientům stále přijde divná, zvláštní nebo vlastně i jako špatná. Ta odpověď zní, že první nasadíte sobě. Jo, a hned dovysvětlím. Proč? Jo, dává to zase logický smysl, protože můžete pomoct takhle ostatním. Můžete hned začít nasazovat dětem a prarodičům, jo, podívat se, kdo tam třeba ještě jako potřebuje nějak pomoct, poradit, podpořit a tak dále. A teď si představte, že byste si ji nestihli nasadit a vlastně byste tam někde odpadli, omdleli, ztratili vědomí. Jo? Tak vlastně kdo by pomohl tomu okolí? Tak tam prostě nebudete. Jo? Bez vás vlastně není, není nic. Bez vás tu práci nemůžete dělat. Jo, Nikdo ji vlastně jako za vás neudělá. A třeba já, když to zase vezmu na sebe a na svoji profesi psychologa, když já nebudu v pohodě, jo, stane se něco ten den ráno a já mám konzultace s klienty, jo, a já prostě uh, jsem v krizi sama a, a, jo, a nedokážu vlastně dobře komunikovat, nebo mě něco bolí, potřebuji se lehnout, vyléčit se, tak přece tu práci nemůžu vůbec vykonávat. A nebo ji budu vykonávat, ale bude to na sílu, budu ji vykonávat špatně. No a ty lidi to samozřejmě poznají. A to není něco, pro co si ten člověk přišel. Jo, je to jako k lékaři si jdete pro radu, pro pomoc a ne pro to, aby vám řekl, hele, dneska uh, jo, nemám náladu, řekni mi, co ti je a, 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 a vypadni. Jo? Ano, často to tak jako bývá, jo? že ten lékař není příjemný, není vždy ochotný uh, se nám třeba věnovat naplno a tak dále. A zase jsme u toho. Jo? Pravděpodobně je opravdu přetížený, nebo jeden z těch šesti bodů, které já tady zmiňuji, a dalo by se jich najít mnohem víc, tak velmi, velmi hapruje. Jo? Je těžce nějak jako zanedbaný, neopečovaný. I tak to není samozřejmě alibi, protože vždycky dodávám, že je ta zodpovědnost na každém člověku, na každém z nás, a jestli tu práci teda budeme vykonávat nebo ne a jakým způsobem a jestli teda radši zůstanu doma, vyléčím se a nebo se i tak vlastně do té práce nějak donutím, jo. Ale ta zodpovědnost je vždycky, vždycky naše, za nás samotné. Tak, to je první bod, první já, jo. Čili dbát na svoje pocity, potřeby, uh, jo, na to, jak se mám, na to, kým jsem, co chci dělat, co nechci dělat a proč. Opravdu ta autenticita, být sám sebou, sama sebou, je strašně důležitá, zvláště v pomáhajících profesích. Třeba zase, když vezmu psychologa, každý psycholog, terapeut, psychoterapeut pracuje jinak. A je to dané i tím, že je jiný, je jiný člověk. Není to jenom, jestli muž žena, ohledně pohlaví nebo zkušeností, jestli má někdo 50 let, 10 let, i když to taky hraje velkou roli. Jo? Ale je to o tom, jaký má temperament, Jo? Já jsem třeba taková svěžnější, eh, temperamentnější eh, než třeba kolega, který bude víc přikyvovat a, a mlčet. Někdo pracuje direktivněji s klienty, někdo méně, to znamená, že se třeba víc ptá, méně ptá. Eh, mají třeba jiný psychologický směr, terapeutický směr, který si zvolili a tak dále. Jo, A je to tak v pořádku, protože i klienti, pacienti si mohou vybrat to, co jim sedí. Ta představa, že bychom to všichni dělali stejně, jako přes nějaký jako kopírák, e, tak nevím jak vás, ale mě to docela děsí. Jo? Že vlastně by bylo jenom pár lidí, kterým by to možná sedlo a, a co zbytek. Druhý bod jsem nazvala dost dobrá psychohygiena. Jo? Klíčová alfa omega, zvláště v pomáhajících profesích, na které je toto video zaměřené, ale neublíží a neoškodí nikomu, jo, ve všech uh, ohledech, oblastech života, psychohygiena. Jako máme hygienu, že se jdeme umít, uh, navoníme se, namalujeme se, učíšeme se a tak dále, tak ta hygiena duše nebo mozku, mysli, emocí, pocitu je zásadní. Co tam patří? Zase je to obrovská oblast, taky tady o tom často ve videích hovořím. Schrnu teda zásadní body. Spánek, kvalitní, dobrý, dlouhý jídlo, jo, pravidelně, třikrát denně minimálně, pětkrát třeba se svačinama, kvalitní strava a tak dále. Mezilidské vztahy, interpersonální, to znamená s dalšími lidmi, jo, přátelé, kamarádi, partneři, původní rodina, vlastní rodina a tak dále. Jo, mít vlastně nějaké svoje lidi, nemusí jich být mnoho a nemusí to být všichni, které jsem teď zmínila, ale prostě mít s kým vlastně jako sdílet, komu se svěřit a tak dále. Pak je to nějaká teda práce se sebou na sobě, to znamená nějaká sebereflexe. Jo, přiznat si teda, co chci, co nechci, co mi dělá dobře, co ne, kde mám svoje jako slabší stránky, kde mám silnější a tak dále. A jeden ze zásadních bodů, které tady teď pro tento bod uvedu jako poslední, co do psychologiny definitivně patří, je odpočinek. Relax jo, vyčistit si hlavu, když někdo prostě pracuje fyzicky náročnou práci, jo, tak já nevím, od nějakých jako dělníků, řemeslníků, v továrně lidí, co něco jako vyrábí, tak jo, tak tam ta psychohygiena bude vypadat, takže naopak budou třeba více pasivně odpočívat a tak dále. U lidí, kteří sedí v kanclu nebo u počítače, jo, s klienty, s pacienty, tak to bude třeba aktivnější nějaký odpočinek, ale odpočinek. Jo, to není jako přežitek, luxus, to je nutnost. Tři, třetí bod. Hranice nebo meze. Jo, limity jsem to nazvala. To je úplně jasné. Na hranice už tady mám taky několikero videí. Je potřeba znát svoje hranice, dobře si je stanovit a dobře je hlídat, jo. Nebát se je dávat druhým a tak dále. A zároveň i tak jako respektovat uh, hranice klientů, pacientů, kolegů, kolegy, nadřízených lidí v týmu a tak dále. Jo? A když to nějak na sebe naráží, je tam nějaká kolize, nějaký konflikt, neutíkat, snažit se vlastně tomu čelem jako postavit a, a vykomunikovat si to pokud, to, pokud to jde, pokud to lze. Pokud ne, dlouhodobě. I to je nějaká zpráva, jo, která může vést k zamišlení: jsem tu správně, je to pro mě to pravé místo zaměstnání, jsou to pro mě ti praví lidé, kteří mě obklopují, nebo je to spíš jako toxické prostředí, a z toho pak už se nabízí nějaká cesta, která se rýsuje, nějaké kroky, které můžeme podniknout. Třeba odejít z té práce, změnit práci, uh, jo, říct si o nějaké změny, uh, o přesun do jiného oddělení a tak dále. Bod číslo čtyři je motivace. Taky strašně důležitý bod. Ony všechny ty body spolu samozřejmě souvisí. A jakmile nějaký z těch šesti, co dneska zmíním, jako hapruje, tak většinou jsou ohrožené i další ty body. Motivaci dělíme na vnější a vnitřní. To už jsem tady ve videích taky mnohokrát zmiňovala, tak připomenu, že ta vnější je právě třeba platové ohodnocení, takže peníze, pochvala, odměna ostatních, respekt, úcta, sbírání lajků na sociálních sítích, na Facebooku, Instagramu, ocenění prostě těch druhých z okolí. A ta mnohem zásadnější, se kterou pracuji já s klienty, je ta vnitřní, ta moje, ta naše tak každého z nás, Františka, Báry, Pepy, Petrušky, jo? Tak to je ta proč, ta, ta, otázka proč a ta odpověď, která vás napadne. Proč něco dělám, proč nedělám něco jiného, proč jsem se rozhodl takto a, a tak dále. Jo? Tak tu je do, dobré mít velmi jako zmapovanou, přiznanou, a nebát se vlastně i jí měnit, jo? protože ta motivace souvisí s cíly, s přáními, s touhami, sny a, a není to něco, co je jako pevně daný a už se nikdy nemění naopak. Jo, vyvíjí se, má svoje zákonitosti, fáze, období a, a není nic špatného na tom jí změnit. Ale musí to být zase autentické, přiznané a tak dále. Jo, jinak vlastně ty cíle nebudou naše. Ta cesta nebude naše. Jo, budeme tím plnit zase nějaké jako tlaky, napětí, škatulky, nádobky vlastně společnosti, rodičů, přátel, kamarádů, partnerů a tak dále. A to je průšvih. Nebojte, tady vždycky dodám klientům, nebojte, ono se vám to vždycky jako vrátí. Teď to myslím ne v tom dobrém slova smyslu. Jo, Vždycky, když něco není naše, tak se nám dřív či později většinou dříve, než později ukáže, že mm -mm, tudy ne, jo, že to není ono. Jo? Není nám v tom dobře v té práci, nebo uh, se cítíme strašně vyčerpaní a přitom uh, jsme třeba teprve začali, nebo uh, jo, nám nevynáší to podnikání v té oblasti, do které jsme se dali a tak dále. Za páté. Nebát se změn. Změny. Taky strašně důležitý bod. Už jsem dneska ho tady zmiňovala. Jakmile dojdete k tomu po pár letech nebo pro, po více letech, že prostě ta pomáhající profese nebo ta konkrétní oblast toho zaměření není pro vás, nebo máte chuť si vyzkoušet svoji vlastní cestu v rámci podnikání na volné noze, a byli jste zaměstnáni roky v korporátu nebo v nějaké organizaci. Nebo naopak, s podnikání si přejete zase někde zakotvit v nějakém zaměstnaneckém poměru. Pojďte se o tom s někým pobavit, jo? s někým z okolí, s odborníkem, s koučem, s psychologem. Pojďte si zjistit, co by pro to bylo potřeba, co to pro vás znamená, co to představuje, co vás to bude stát pojďte si vymyslet nějaký plán B, co když to nevíde, aby, aby jste nebyli úplně zklamaní, frustrovaní a tak dále, ale nebojte se toho. Mám plno klientů, kteří se trvávají na nějakém místě, v nějaké pozici a ještě mají pomáhat lidem druhým a jsou nešťastní, spo, nespokojení, vyhořelí, jako nemají dost peněz, jsou věčně nemocní i z toho stresu a tak dále a to špatně pro všechny. Pro vás i pro ty vaše klienty, pacienty, kolegy a tak dále. Jo? Zdravý zaměstnanec, dobrý zaměstnanec, jo, nebo zdravý podnikatel, dobrý podnikatel, tohle heslo prostě platí. A troufnu si říct, že po tom dvouletém covidu na to i firmy, i jedinci pohlížejí vodost více, než to bylo předtím. Alespoň teda z toho mého pohledu, když třeba někde dělám workshop pro firmy nebo nějaký webinář. Šestý poslední bod pro dnešek, pro toto video konkrétně. Zajistěte si pro sebe hodně dobrou podporu z vnějšku. Jo, ta motivace vnitřní by měla být ideálně v souladu s tou vnější. A ještě je tu podpora, která opravdu, samozřejmě ta vnitřní může souviset s tím, že si věříme, že všechno zvládneme tak, jak to přijde, když už to přijde. Můžeme sami sebe podporovat, motivovat, být sami sobě největšími fanoušky, to je super. Ale hrozně moc dělá i ta podpora zvnížku, když jsme vyčerpaní, unavení, nemocní, slabí a potřebujeme něco slyšet, něco podpůrného parťák, jo, vlastně nějaká jako motivace, která půjde s námi, někdo, kdo vlastně, jo, řekne, hele, to nevadí, jdeme dál, to zvládneme, někdo, kdo pomůže, když je třeba, jo, a nenechá nás dopadnout na dno, tak tomu říkáme takové jako zazdrojování, síť vlastně lidí od přátel, kamarádů, známých, rodinných příslušníků a, a, a tak dále, jako který, lidi, kterým vlastně věříme a můžeme se jim svěřit se svojí cestou, se svými úspěchy, neúspěchy. Jo, říká se sdílená radost, dvojitá radost, sdílená starost, poloviční starost. Jo? Takže nebojte se vyhledat i odborníky, kteří do tohoto šestého bodu určitě patří. Psycholog, adiktolog, psychiatr, terapeut, lékař, mentor, coach, prostě nějaký průvodce, jo? facilitátor a tak dále, kteří vlastně vám pomohou, ať už vlastně děláte cokoliv. A zvláště v pomáhajících profesích, když zase vezmu psychologickou oblast, tak my psychologové máme takzvané supervizory, supervizní setkání, což jsou starší nebo zkušenější kolegové, kteří nám mohou pomoci monitorovat tu práci nebo se s námi zacílí vlastně na nějaké oblasti, které nám nejdou, na nějaký typ klientů, který je pro nás obtížný s ním pracovat. Každý odborník prostě s někým pracuje raději a jde mu to lépe, než třeba s jiným typem člověka nebo s jiným tématem problému, se kterým klient přichází. A není na tom znova z vůbec nic špatného si o pomoc říkat. Neustále. Jo? Není to o tom, že nic nezvládneme sami a každý den teda bude někde prosit 20 lidí, aby práci udělali za nás. Ale je to o tom si říkat o pomoc, o podporu, o názor, o zkušenost. Jo? Sdílet. Patří sem i to, že sdílíme s někým tu svoji cestu. A bez toho ty pomáhající profese trpí. Jo, dělají se mnohem hůře. Takže je to strašně nějaká důležitá jako součást vlastně té práce, kterou děláme. A to se týká jak vlastně lidí, kteří dělají na sebe. To bývá často mnohem osamělejší práce, vím, o čem mluvím, než když jsme v nějakém kolektivu. Ale zase, jo, obě strany mají svá pro a svá proti. Tak jo, dneska jsem vyčerpala tady těchto šest bodů. Zároveň jsem připomenula nějaká důležitá témata, se kterými klienti chodí. A milí klienti, pokud jste sami v pomáhajících profesích a jste v jakékoliv fázi na začátku, v prostřed, na konci, zvažujete změnu, nevíte si rady, cítíte se vyčerpaní a tak dále, zvažujete tu motivaci, smysluplnost práce, nebo to prostě chcete jenom s někým pozdílet, tak jsem tady samozřejmě moc ráda pro vás. I tím, že jsem si vyzkoušela, jak zaměstnanecký poměr v menších firmách, ve větších organizacích. Byla jsem na stážích a na praxích ve státních organizacích, v neziskovém sektoru, v soukromé sféře. A teď konc, aktuálně pracuji tři roky, teda na volné noze, sama za sebe, sama na sebe. Tak nějakou jako zkušenost z tady těch oblastí mám. Zároveň jako poradenství v oblasti e, nějakých jako profesních otázek nebo i koučování profesní mě velmi baví a naplňuje a s klienty máme krásné výsledky, kdy buď to opravdu se podařilo úplně změnit e, tu e, práci, tu profesi jo, na základě nějakých rekvalifikací nebo se podařilo zůstat v té stejné práci a jenom si to tak jako předefinovat, přerámovat nebo se podařilo vyjednat si lepší podmínky, nebo si najít své místo v tom kolektivu, což taky nebývá snadné, a tak dále. Jsem tu pro vás, nebo se nebojte oslovit jiné odborníky, svěřit se přátelům. Určitě můžete napsat i mě na mail, do kontaktního formuláře, nebo třeba sem pod video, jak to máte vy, pokud jste v pomáhajících profesích, nebo o tom uvažujete, nebo už v nich nejste, ale byli jste v nich. Jo, tak jak to hodnotíte, jak to máte? Co třeba funguje vám? Jestli jsou nějaké body, na které jsem zapomněla a přijdou vám strašně důležité? Jo, samozřejmě jsem tady nedělala kompletní výčet všeho, co by mě k tomu ještě napadalo. A nevylučuju, že další video takové na toto téma nebude. Ale pokud vás k tomu něco napadá, pište klidně i nějaké další dotazy. Ale přišlo mi to velmi podstatné, z toho udělat vlastně i video, protože s tím klienti, dospělé děti chodí velmi často. Jo, začíná to větami typu sám pomáhám, nebo sama pomáhám druhým, ale nevím, co se sebou. Nebo furt jsem tady pro druhé, ale když já potřebuji, tak tu najednou nikdo není. Jo, Častými zakázkami jsou i jak si právě oddělit ten svůj osobní, soukromý život od toho profesního, kde samozřejmě vystupujeme trošičku jinak než doma, jo, než úplně v tom soukromí, kdy, kdy nás jako klienti a pacienti a druzí lidé jako úplně nevidí. A je to tak zcela přirozené a lidské. Jde o to tam najít ten balans a najít tam to svoje místo a být s tím OK. Já vám děkuji za shlédnutí i tohoto videa. Budu moc ráda, když podpoříte tady ten kanál lajkem, sdílením, komentářem a když kliknete i na odběr. A já se na vás budu moc těšit u dalších videí. Mějte se co nejlépe, já vám držím palce a jsem tu pro vás. Brzy na viděnou.